Dobrý den, dnešní premiérový díl Gentleman's Clubu a náš vůbec první host Ladislav Fízek. Dobrý den, vítám vás. Jsem trošku nervózní, že jsem vůbec první host teda. Je to úplně premiérový díl? No a už začínám být nervózní. No, při premiérovém jsem vždycky trošku nervóznější. Nepřišel jste sám, jste tady se svou nejmladší dcerkou. Vzal jsem si Viktorku sebou, abych nebyl tolik nervózní. Poslušně tady sedí. Jak se užíváte to vychovávání dcery? Tak je to trošičku extrém, musím říct. Mám s tím takový veselý příhody, protože mám vnoučata, kterým je 15 roku a tohle to je jejich teta. Jako jo, a třeba zeťák Šmíca má z toho strašnou srandu, protože říká, že musí jít k nám hlídat, protože se pokakává teta, jo, takže jde ze školy hlídat k nám. Tak je to takový docela veselý, ale musím říct, že jsem se neopičil teda po Karlovi Gotovi, abych měl dítě. Prostě ten život to přineslo, to samo, to přišlo a mám teda o hodně mladší manželku, která chtěla dítě. Na mě už to dítě nebylo, ale prostě musel jsem. Čili to bylo plánované? No samozřejmě, protože my jsme od sebe asi zřejmě kolem 25 let a 25 let a to dítě muselo přijít, jinak bych neměl mladou manželku. Když to porovnáte s vaší první dcerou, tak oni jsou od sebe 37 let, pokud se nemýlím. To je taky sranda, protože kolikrát na tenisových turnajích, když jsme, tak Pavlina hraje tenis taky a najednou jsme přišli my a ten moderátor to uváděl. Ano, právě přišla Pavlince dcera fandit a jsou od sebe 37 let, takže je to taková říčka přírody to je, ale já si vůbec nestěžuju, protože pro mě je to takový nastavený pěkný stáří, protože já když jsem byl mladý a měl jsem děti takhle v malém věku, tak jsem si jich vůbec neužil, protože jsme byli stále ve světě s fotbalem. Byla olympiáda, 2 měsíce jsme byli mimo, pak hned mistrovství světa. Opravdu já jsem přijel domů, až když mě pomalu děti říkali strejdo a tuhle tu holčičku musím říct, že si užívám od prvního dne. Tu jsem si přinesl z porodnice náruči a každý den jsme spolu, takže nikam už nelítám. A tohle dítě vychovám opravdu dobře, nebojte se. Čili je to pro vás hlavní aktivita? No určitě. A je to můj takový naplněný život, takový to stáří, který, co mě zbývá, že jo, fotbal už kopat nemůžu, protože mě prezident klubu Šmicr přeřadil do Bčka kvůli stáří. Tak mám aspoň malý děťátko a Šmíca, který uvažoval o třetím, to musím říct. A já ho předešel, tak teď hlídá on mě s Pavlínou, když my někam jdeme, takže hlídá on místo. Plánovali, že já budu hlídat, ale byl jsem prostě rychlejší. Čili, jak vypadá den Ladislava Fízka dnes? Takže stávám v 9:30, hned se zajímám, jaký jsou výsledky a přečtu si noviny, jdu si na oběd, malou do školky, ona chodí do školky, po obědě zase jsem tam nějaká partička karet, to je můj sport. Momentálně sport číslo 1 jsou u mě karty. A sásky? Sásky opravdu už jenom takhle malinko, ne moc, protože ty kurzy už jsou tak malý, že už se to nedá sázet. Takže hrajeme s kamarádama karty, to hrajeme opravdu dost často. Mariáš oprašujeme a to hrajeme s tenistama. Večer přijde zase to samý. S malou se vykoupu někdy, dám holkám pusu a oni jdou spát a jdou na televizi. Dnes působíte jako fotbalový expert, dá se říct, v médiích. Teď je asi známá kauza s Romanem Berberem, kterého podle všeho nemáte moc rád. Co těch 100 tisíc a ten soud plánovaný? Jestli mě vezme těch 100 tisíc, nebudu mít na sázky ani na karty, takže třeba mě to vyléčí. Čili je to pravda? Třeba Berber to se mnou myslí dobře, že mě vezme těch 100 tisíc, ale je pravda, že se fotbal změnil a my bychom ho chtěli mít trošku čistší. A já si myslím, že Roman Berber ví o svých nekalých praktikách, které v dnešním fotbale jsou. A my to víme, protože já jsem dělal delegáta kdysi u Fatscheru, takže mě oslovovali kluby, že se ho bojí, tak jsem to trošku rozepsal v novinách a to jsem asi zřejmě neměl dělat. Když pomineme právě tady tu kauzu, nebo řekněme to, že se asi o fotbale, o českém fotbale ví, že není všechno tak, jak by mělo být,
Tak myslíte si, že je český fotbal jako takový na vzestupu? Teď myslím tím, že reprezentace prošla úspěšně kvalifikací, celkem snadno se dostala na Euro. Padá hodně branek v letošní sezóně. Myslím si, že opravdu trošku ten český fotbal, ono to jde ve vlnách. Ono, my když jsme hráli, tak jsme taky byli na olympiádě, na mistrovství světa, pak dlouho nic, pak přišla ta Nedvědova parta, teď bylo chvilku temno a teď se zase jsme se dostali na mistrovství Evropy, což je pro náš fotbal hrozně dobře, ale nebudeme to mít jednoduchý, protože ta skupina mě nahání docela hrůzu. Jaký dáváte šance? No, já zase budu upřímný, moc ne, protože máme velmi nepříjemný Turecko a Chorvatsko. To Španělsko by mě ani nevadilo, to s tím prohráme stejně, ale ty dvě mužstva, na které neumíme zahrát, ty mě trošku strašej. Musím říct upřímně, že když už jsme u těch sázek, tak si sadím na to, že nepostoupíme ze skupiny. Ale nepřeju si to. Když prohraju, tak mě ten tiket nebude mrzet. Četl jsem nedávno vaši reakci na Tomáše Rosického. Tak myslíte si, že právě on je například klíčem k úspěchu? Tomáš by nám hrozně pomohl. Myslím si, že to je fotbalista ze staré éry, který ten fotbal opravdu umí. Já si myslím, že dneska máme fotbalisty, a to všeobecně, který strašně rychle utíkají, jsou agresivní, tvrdý, ale ten fotbal trošku ne, že by zapomněli nebo že by ho neuměli, ale prostě není to tak fotbalový jako za našich čas. Jak vy často chodíte na zápasy? No, musím se přiznat, že teda ven moc ne, tak já když přijdu na Spartu vůbec nemůžu, protože tam hned začnou nadávat takovým stylem, že bych utekl. No, sem tam jdu na Duklu, ale musím být upřímný, chodím hodně na ty nižší soutěže, kde je větší sranda, protože ta liga mě tak až ani moc nějak nebere, tam ta sranda není, ale když vidíte... Čili chodíte na chabry? V A třídě nebo v B třídě ten prales, tak to je sranda, tím se bavím, ale jako v televizi si u tý zápas nenechám. Hostem Gentleman's Clubu byl Ladislav Vízek.